Nehem si karty? No, já se strašně nudím. Já taky. Počkej. Ty boty, zas mi smrdějí doby. Co dáme? Dáme prší nebo kenta? No, asi spíš to prší. Asi čtyřma nebo se šestý? No, z pěti. Tak jo, tak jednou hru. Plátaň. To vyhraju. To neumíš. Umím všechno. Neumíš. Je protáhnu si ruce. Tak, zápěstí. A co to bude? Čekaj, ještě chvíle, ještě celý ruce. Tak a jdem. Jsem připravený. Já tě dám. Nedáš, nedáš. Dám. To já to vždycky zvládnu. Ty to vždycky pokazíš. Nepokazí. Ne, ne. To se prohrál. Hele, a dost, už tě to nebaví. Musíme vymyslet nějakou jinou. Co kdybychom udělali party? Jo! Pořád. Nějakou ostrou a zbůráme barák. Jo, bude to barevný všechno. Tak a jo. Nějaký drinky a prostě a hustý. Muzika. A světla a jo. Tak jo, tak jo, udělej. Vezmi si telefon a udělej událost na Facebooku. Pozvi všechny kámoše z celého města a vesnice. Počkej, já ho nemám. Cože? A co? Dej mi tvůj telefon, já počkej. Hele, já taky nemám. Kde jsou telefony? A kde? Kde ho máme? A co budem dělat? Jak se žije bez mobilu? Cože? Já nevím, kolik ani hodin. Jak si vyfotím fotku? Zahraju hru? Jak udělám to? Co Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp? Co teď? Zavoláme z okna. Tak jo, tak volej. Hej, Máňo! Máňo! Pojď na party! Ještěný holub tady. Počkej, oni se posílali zprávy po hlubovi, viď? No, to bylo hodně dávno, ale... Ale nemáme nic jiného, než hluba. Tak. Kde máme to hluba? Hej. Holube. Holube! Jak dělá holub vlastně? Holube! Holube! Cukru! Tak, je to cukru? Cukru, cukru! Prku! Prku! Dělá si vši! Ježi! A není, nemá ptačí nemoc? Jdi pryč! Jdi pryč! Co bude? Party! Ale, koho nám to ten čertí? Tak se jsem na tu party! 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 Jsem bez drinku! A je jelej taky na party! Party! Protože my jsme se u vás najít, protože by se udělali nějakou práci. Já bych obsoušil zákazníky, abych učil stoly. Nebo třeba záchody. Ale že třeba za to 15 zmrzlin. 15 nepotřebuješ, Adamene? 8. A každý. No, kolik vás v družince? Tak jenom 8. Ale záchodu, utírání stolu, jo, obsluhování zákazníků. Klidně. Za 8 velkých zmrzlin. Beru. A já se ještě. Já se bojím, že spadnu. Já nevím, jestli to vůbec nevím.